Ahoj děti, podíváme se na násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 22, cvičení 1. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tabulku doplňte postupně podle barev a pokynů vyučujícího. Jestli mám doplňovat tabulku, tak si ji musím nejdříve trochu prohlédnout. První řádek N a čísla od 0 do 10 následující řádky a H, to znamená, že v následujících řádci vždycky za N budu dosazovat číslo z příslušného sloupečku. Tak to může znít složitě, zkusíme si to třeba na čtyřce. Takže čtyři a teď to dosadím sem. Čtyři krát nula rovná se nula zapíši. Čtyři krát jedna rovná se čtyři. Čtyři Krát 2 rovná se 8, 4 krát 3 rovná se 12. Tak rozumíme. No, ale já jsem to udělal trochu špatně, protože tabulku doplňujte postupně podle barev. Takže vy si vyberete jednu barvu, já si třeba vyberu žlutou, a celou tabulku vyplníte pouze ve žlutých rámečcích. Takže tady žlutý 0 krát 2 rovná se 0. Tady žlutý, jednou krát jedna rovná se jedna, dvě, dva krát nula rovná se nula, kde mám další, tady tři, doplním, 3 krát tři rovná se 9, čtyři krát dvě rovná se osm, jsem doplnil, pět, pět krát jedna rovná se pět, 6 krát nula rovná se nula, sedm krát tři rovná se dvacet jedna, 8 krát 2 rovná se 16, 9 krát 1 rovná se 9, 10 krát 0 rovná se 0. To jsme vyplnili. Všechna žlutá políčka. No a zítra můžete třeba vyplňovat červená, modrá, bílá, prostě podle pokynu vyučujícího nebo rodičů.